Krásný den a já vás vítám u dnešního webináře. Vítám všechny nadšené zahradníky a to jak ty zkušené, tak ty, kteří s pěstováním budou letošním roce poprvé třeba začínáte, teprve si svoji zahrádku budujete. Všechny vás moc vítám. My se dneska budeme věnovat plánování zahrady, tvorbě osevního plánu a taky si řekneme něco o střídání plodin a kombinování plodin na zahrádce. A já bych vás poprosila, vy, kdo se díváte, abyste mi prosím dali do komentářů vědět, jestli mě dobře vidíte, dobře slyšíte, jestli vysílám v naší skupince, tak kde vysílat mám. A já jsem moc ráda, kolik z vás se na webinář přihlásilo, protože já ze své zkušenosti vím, že spousta nejenom těch začínajících, ale i pokročilých pěstitelů, zahrádkářů hodně podceňuje vlastně tady tu přípravnou fázi pěstování, která je právě ideální udělat teďka v té době leden, začátek února, kdy vlastně ještě máme v úvozovkách trošku víc času, protože ještě reálně na tu zahrádku nejdeme nic dělat. A pokud to máte tak jako já, tak na tom jaře toho prostě všichni jsou v návalu té jarní energie, takže kupujete semínka, připravujete záhony, teď máte moc sazenic, moc semínek, vlastně nevíte, co s tím dělat. Kolikrát koupíte i věci, které sazenice a semínka, které třeba vůbec netušíte, jak pěstovat. A tomu se právě my můžeme vyhnout pomocí plánování. Nepředstavujte si pod tím nic složitého, ale určitě vám to bude ku prospěchu. Moc vám děkuji, že mi píšete, že vidíte, slyšíte a věřím, že si z dnešního webináře toho spoustu odnesete a určitě bude ve skupince záznam, protože některé věci my si teď sice řekneme, ale vy je potom reálně půjdete udělat, obkouknout právě na tu vaši zahrádku, ale už budete vědět, jak na to, takže proto určitě bude záznam. Hned pochopíte za chvilku, o čem mluvím. Na webináři se zaměříme na 3 věci, které, alespoň teda z mé zkušenosti, hrají na začátku sezóny velkou roli a ovlivní prostě od začátku až do konce. Proto je za mě tento webinář opravdu důležitý. A pokud ve svém životě neplánujete nebo neděláte si žádné plány, vision boardy a podobně, tak bych se přimlouvala, abyste se pokusili aspoň udělat si nějaký lehký plán výsadby. Určitě vám to pomůže. A já se vás zeptám, jestli někdo z vás už se třeba nad tímto tématem nějakým způsobem zamýšlel, nebo jestli jste si třeba už plánovali něco, anebo jestli třeba o nějakém plánování sezóny a výsadby slyšíte poprvé. Já budu moc rád, když se mnou budete sdílet opět v komentářích. Pokud vás bude něco zajímat, nebude vám něco jasné, určitě mi do komentářů pište. Já bych se jenom pro začátek ještě v rychlosti představila, protože je tu spoustu nových tváří, které mě třeba neznají, nebo se vidíme poprvé na webináři. Já se jmenuji Veronika Gruntová, bydlím s manželem a 2 dětmi v domku na vesnici, jsem lektorka zahradničení pro začátečníky, pěstování bez chemie, zpracování úrody a kváskového pečení. A se mnou si můžete projít celou sezónu od semínka až po sklizeň, až po pokrm, který vám skončí na talíři a přikousnout si k němu třeba kváskový chléb. Já už 5. sezónu provázím klienty zahradničením, pěstováním, zpracováním úrody a troufám si říct, že jim naše spolupráce vždycky nějakým způsobem změní náhled na život, dokáže jim věci zjednodušit a mají potom všichni, celá rodina, radost z dobré úrody a z dobrých pokrmů, které jim končí na talíři. Tak a my už se vrhneme na to, co nás dneska čeká. Tak pojďme se podívat tady na, zkusíme to dát větším, ať se vidíme. Tak, o čem to teda dneska bude, co nás čeká? Podíváme se na minulou sezónu, vytvoříme si jednoduchý plán naší zahrady, naplánujeme výsadbu,
pro konkrétní záhony, řekneme si něco o kombinování plodin, něco o střídání plodin, pak bude prostor na otázky a pak vám představím možnost další spolupráce se mnou, jak spolu tu letošní sezónu můžeme prožít v lehkosti, radosti a bez zbytečné dřiny, protože zahradničení opravdu nemusí být jenom spousta práce, ale může to být spíš víc radosti, než právě toho lopocení a jde to krásně zvládnout i s malými dětmi. A já mám opravdu velkou zahradu, mám 2 malé děti, dalo by se říct 2 práce, takže jde to. Tak, tady máme jedno sdílení, že bohužel nevidím teda jméno, že má 4 vysoké záhony, plánuje každý rok, to je super, jenže nakonec mám na záhonech všude všechno. Ono to pak někdy na konci té sezóny tak třeba může vypadat, ale už jenom to, že si člověk nad tím trošku zamyslí, dokáže opravdu na začátku sezóny ušetřit spoustu peněz. A to hlavně proto, že nekupujeme třeba velké množství semínek sazenic, protože víme, že třeba ten prostor na to buď nemáme, anebo se nám to třeba neosvědčilo v minulých letech, tak proč to třeba pěstovat? Pěstovat znova není nikdy cílem pěstovat prostě úplně všechno. Tak, pokud máte třeba po ruce nějaký papír, nebo ať si můžete zaznamenávat svoje myšlenky aktuální, bude to fajn. Pokud ne, jak jsem říkala, bude záznam tohoto webináře, takže můžete si ho potom projít ještě jednou a plnit si potom ty jednotlivé úkoly. Tak, pojďme se podívat, jak se ohlédneme za minulou sezónou. Tak, možná si teď říkáte, jako proč to je k něčemu dobré, ale většinou z té minulosti se dokážeme velice dobře poučit, dokážeme zhodnotit a teď právě na to máme takový, bych řekla, ten střízlivý pohled, protože si to ještě dobře pamatujeme a zároveň nejsme už pod vlivem takových těch jarních emocí. Takže se prosím zkuste subjektivně i objektivně zamyslet nad tím, vzpomenout si, jaká pro vás sezóna byla, jak jste se cítili, co vám dělalo radost, co vás bavilo, co vás štvalo, co se dařilo, co se nedařilo. Takže když řeknu úplně jednoduchý příklad třeba u sebe, já bych sezónu zhodnotila jako podařenou, tím, že bylo dost deště, nebylo příliš horko, tak nezabrala mi péče o zahradu tolik času. Vzhledem k tomu, že já zahradu mulčuji, tak opravdu jsem nemusela zalévat moc, ta péče nebyla nijak náročná, ale co mě trápilo, tak bylo v konci sezóny plísně na rajčatech, tím pádem jsem přišla o poměrně velkou část úrody, protože jsem nezvolila úplně dobrou odrůdu. To právě beru jako to poučení pro tu letošní sezónu. Vůbec mi nevyšla mrkev, nevzešla, sela jsem ji 2krát, opravdu jsem skoro nic nesklidila, takže kořenová zelenina letos nebo v loňské sezóně nebyla dobrá, ale z čeho jsem měla velkou radost, byly třeba okurky. Takže takhle úplně jednoduše si můžete udělat takovou retrospektivu, odpovědět si na otázky, které plodiny se mi osvědčily, jestli jste jich měli dostatečné množství, jestli jste to třeba nepřehnali s množstvím, třeba příkladně na těch rajčatech, jestli jste měli dost rostlin, jestli té úrody bylo příliš, nebo jestli jí bylo málo, stíhali jste zpracovávat a tak dále. To jsou věci. Potom, pokud víte, že vám třeba stačí 4 rostlinky rajčat a jíte všechno čerstvé, tak je to bezvadný, proč vysazovat příští sezónu jich 10, pokud nechcete třeba zavařovat kečupy a podobně. Takže opravdu se takhle retrospektivně na to zkuste podívat, co bylo fajn, a jestli jste vyzkoušeli třeba nějaké nové plodiny, tak jestli vám chutnali, jestli je umíte zpracovat, protože není nic horšího, když potom máte spoustu úrody a vy vůbec nevíte třeba, co s ní máte dělat, nebo zjistíte, že vám třeba vůbec nechutná. Já třeba pro příští sezónu vím, že budu sadit asi jenom jeden třeba řádek řetkviček, protože u nás bohužel mě řetkvičky začaly dělat zažívací problémy, děti je nejedí, takže jenom pro manžela prostě trošku, ať má na chleba s máslem, ale určitě už nebudu vysévat celý záhon řetkviček, protože na to místo můžu zasadit úplně něco jiného, co zužitkujeme podstatně lépe.
Můžete se zamyslet i nad tím, co byste chtěli v této sezóně dělat jinak, jestli třeba přidat další záhony, nebo jestli jich máte moc a naopak byste třeba některé chtěli zrušit nebo na ně třeba zasadit květiny. Já bych třeba příkladně chtěla vyzkoušet nějaké další ranější odrůdy rajčat a zkusit vypěstovat jiné druhy dýní, než jsem zkoušela. Takže zkuste se tak nějak zamyslet nad tím a samozřejmě to můžete udělat i později. Tady je takový návod, jak vlastně se na to dívat. A už tím, že vy si to takhle zpětně se na to podíváte, tak dokážete vyvodit spoustu věcí, které chcete tuto sezónu udělat jinak, udělat stejně. Pokud jste byli spokojeni, není nic lepšího, než to prostě jenom okopírovat, zopakovat, než opravdu potom zběsile na jaře běhat, zkoušet a být potom ve finále nešťastní, že jste strašně zahlcení. Tak, teď se pojďme podívat dál. Tak, a jak jsem mluvila o tom papíru, jestli máte někde po ruce, buď pokud to máte v hlavě, můžete klidně teď, ale já doporučuji potom si třeba ten webinář pustit znovu a připravit si velice jednoduchý plánek zahrady, opravdu stačí tužkou jenom načrtnout, ať už, protože teď už máte takovou představu, jak to vlastně bylo, co se vám dařilo, nedařilo, ale v této fázi by bylo opravdu fajn, když si zakreslíte vaše dispozice zahrádky, povíme si teď teorii, vy potom opravdu můžete v praxi si jít dneska podívat na zahrádku, na záhonky a zakreslit si, jak to tam máte nebo nemáte, nebo byste chtěli mít, pokud budujete teprve, tak samozřejmě to může být i něco, co tam zatím není, ale chcete si to takto připravit. Takže na A4 nebo na A3 si zakreslete velice jednoduše půdorys pozemku, zahrady, zaznačte si, kde máte záhony, kde máte pergolu, kde jsou velké stromy, kde jsou zdi a podobně. Jestli chcete mít zahradu nebo máte zahradu rozdělenou na nějakou užitnou část, relaxační část, okrasnou část. Jestli na nějaké části zahrady hodně fouká vítr, nebo jestli ta některá část zahrady je pořád ve stínu. Jestli budete připravovat třeba nové záhony, tak kde je chcete mít, kolik jich bude. A taky si zaznačte to, pokud si to pamatujete, což bývá ten největší kámen úrazu, co bylo na daném místě, na daných záhonech vysazeno tu minulou sezónu. To se nám moc bude hodit na konci webináře. Pokud si nepamatujete, nevadí, pokud ano, je to fajn. A všechno tohle je super, když si zaznačíte právě do toho jednoduchého plánku. Pokud určitě máte dotazy, klidně pište, nebo jestli se potřebujete na něco zeptat, doptat, můžeme potom odpovídat na konci i v průběhu. Tak a na co se určitě zaměřit právě při tvorbě tady toho jednoduchého plánku. Je to, tak dáme si tam další slajdík, co nám potom právě ovlivňuje výsadbu, protože já se dennodenně setkávám s tím, že se zahradníkům nedaří třeba určitá plodina, ale ve spoustě případů to není tím, že by tu plodinu neuměli pěstovat, ale je to tím, že té plodině nedopřejí to, co ona potřebuje. Takže úplně jednoduchý příklad, prostě rajče ve stínu nebude dobře fungovat, stejně tak salát prostě na přímém sluníčku. Proto zase do toho plánku si zaznačte, nebo běžte potom na zahrádku v nějaký slunečnější den, tady u nás dneska moc sluníčko není, ale pozorujte během dne vaši zahradu. Kolik sluníčka a v jakou denní dobu dopadá na ty jednotlivé části pozemku. Jestli máte u zahrádky dům nebo nějaký velký strom, pergolu, zeď, který vrhají stín nebo částečný stín po nějakou denní dobu, opět si to zaznačte. Zaznačte si, kde sluníčko vychází, kde zapadá a to všechno si ty věci zaznamenejte do plánku. Opravdu to potom bude hrát velkou roli v tom, jak vy si navrhnete výsadbu, protože tím si dokážete ušetřit opravdu spoustu práce, času i peněz.
pokud rostlinám už v té prvotní fázi dopřejete to, co oni opravdu potřebují. Nebo pokud máte třeba někde nějakou návětrnou stranu, kde opravdu hodně fouká. Tak dalším krokem, určitě mi dejte vědět, jestli vám to takto dává smysl, je, že se podíváme na to a zahrajeme si trošku na turisty a nebudeme běhat s kompasem na zahradě, to určitě ne. Ale dalším krokem, potom, co my jsme se teď ohlédli, jak říkám, teď si to teoreticky všecko řekneme a vy potom opravdu reálně běžte na tu zahrádku a opravdu si ten plánek zakreslete. Jestli to uděláte dneska nebo za 2 dny, je jedno, ale opravdu to pro tu letošní sezónu udělejte, dokáže vám to ušetřit spoustu práce. Jak jsem říkala, dalším krokem potom, co jsme se ohlédli za minulou sezónou, takže krok 1 máme za sebou, velmi důležitý krok. Další věc, už jsme se, navrhli jsme si, nebo zakreslili jsme si, nebo zakreslíte si prostorové rozložení vaší zahrady a my se teď podíváme na světové strany a jakou to hraje roli právě při výsadbě. Orientace ke světové straně významně, opravdu velmi významně ovlivňuje charakter zahrady. Rozhoduje totiž o množství a délce dostupného světla, které rostliny mají, teplotě, půdních podmínkách a to samozřejmě ovlivňuje výběr rostlin a pěstovaných plodin. Pokud my úplně jednoduše řeknu, vysadíme opravdu rostlinu, plodinu někam, třeba rostlinu, která nemá ráda přímé sluneční světlo a my ji dáme na záhon, kde praží sluníčko, tak prostě nemůžeme očekávat, že se jí tam bude dařit. A rozhodně to není tím, že my bychom ji neuměli pěstovat, ale je to tím, že jí nedopřejeme to, co ta rostlina potřebuje. Úplně jednoduchý příklad jsou třeba saláty. Myslím třeba klasický hlávkový salát. Hlávkový salát má rád méně světla, méně teplo. Proto se sází na jaře, kdy opravdu ještě to teplo takové není. Pokud klasický hlávkový salát, který je raný, tedy na jarní pěstování, vysadíte třeba v květnu, tak vám strašně rychle půjde do květu a bude hořký. A to proto, že už je mu prostě teplo a hodně svítí sluníčko. A on tady tím právě, že mu teplo svítí sluníčko, tak pro něho je to signál, běž do květu, udělej semena a rozmnož se. Takže to není tím, že neumíte ten salát pěstovat, ale vy jste mu prostě nedali ty podmínky, které on potřebuje. On potřebuje chladnější, menší množství světla a pokud chcete pěstovat salát i v průběhu celé sezóny, prázdnin a tak dále, musíte prostě zvolit jinou odrůdu, třeba právě odrůdu pro celoroční pěstování, která tak rychle nevybíhá do květu. Já si totiž myslím, že spousta určitě z vás se někdy setkala s tím, že si právě vysadila nějakou plodinu a teď si řeklo, příkladně určitě budete s tím salátem. Já si myslím, že spousta lidí právě se diví, že jim ty saláty vybíhají do květu nebo že nedělají pěkné hlávky, ale to je proto, že je vysadí buď příliš pozdě, takže už je jim moc teplo, anebo je dají na záhony, kde je opravdu prostě parno. A oni nemají ani možnost jako tu hlávku vytvořit, protože okamžitě půjdou do toho květu. Stejně tak, jak jsem říkala, když rajčata dáte někde do stínu, tak taky nemůžete očekávat, že prostě ty plody budou v pohodě, budou krásně prostě červený, šťavnatý a bude jí hodně. Prostě zase to rajče má rádo sluníčko a teplou výživnou půdu, ale o půdě se budeme bavit ještě dál. Opět, když chceme určit vlastně, jak zahrada je orientovaná, jestli teda sever, jih, východ, západ, můžete úplně jednoduše se jenom zase vyjdete na zahradu a podíváte se, jak se ta zahrada chová, jak kdyby během dne. Jak teda určit, jaké máme světové strany. Úplně vám postačí, jak se říkala, vaše oči. Pozorujte během dne zahradu, dívejte se, kolik sluníčka kam během denní doby dopadá, kde sluníčko vychází, kde zapadá. Samozřejmě ty podmínky se mohou lišit v závislosti i na okolních stavbách, oplocení nebo třeba velkých stromech. Zatímco prostě třeba stále zelené dřeviny, ty vrhají větší stín,
A celoročně, tak listnáče, ty propouští dostatek světla a po opadání listu nebo brzy na jaře, prostě je to jako kdyby tam ten strom nebyl, co se týče stínu. Jakmile se vám podaří opět do toho plánku zanést pohyb slunce a tam, kde je třeba stín, vypozorujete, můžete na té zahrádce mnohem snáz a lépe naplánovat a osadit ji takovými rostlinami, které budou prospívat na těch daných místech. Do plánku si zapíšete, které záhony jsou jižní, severní, východní, západní, kde na zahradě je díky třeba zdí nebo stromu, více stínu, naopak, kde třeba svítí hodně sluníčka celodenně. Všechny tyto informace se vám budou v průběhu sezónu velmi hodit a opravdu vám ušetří, věřte mi, spoustu času a práce. A tím, že vy poznáte, jak máte záhony i celou zahradu orientovanou, tak mnohem lépe zvolíte výsadbu. Tak, teď se pojďme podívat na ty, řekněme hypoteticky, že už jste si teď měli možnost vyjít na tu zahradu, podívali jste se, vy to samozřejmě neuděláte teď, protože teď věřím, že mě posloucháte, ale uděláte tady ten krok dnes odpoledne, až se vám prostě trošku roztrhají na zahradě mraky a budete moct se opravdu podívat, jak se to sluníčko na té zahradě chová, ale pojďme si teoreticky říct, jak vlastně poznáme už jenom pouhým okem, jestli máte zahradu východní, západní a tak dále. Východní strana, sluníčko zde dostatečně svítí ráno a dopoledne. Takové záhony či zahrady jsou, řekněme, výhra, protože se těm rostlinám hodně dobře daří, jelikož ráno nebo dopoledne mají dostatek sluníčka. Netrápí je takové to ostré letní polední slunce a zároveň večer mají spoustu času na to vstřebat třeba vláhu, když je právě půjdeme zalít. Západní strana, ta je vlastně opak té západní, takže sluníčko svítí odpoledne až pozdě do večera a ráno vlastně je zastíněná ta strana. Jižní záhony, když jsou orientované na jih, tak prakticky celoročně jsou zalité sluníčkem, což může být někdy v létě trochu problém, protože tyto záhony potřebují dostatečné množství zálivky, ale existují rostliny, které tady ty záhony mají rády a vyhovují jim. A poslední typ jsou severní strany, severní zahrady a záhony. Ty neposkytují rostlinám příliš sluníčka, protože často bývají takové tmavší, vlhčí. Sluníčko je nestačí dostatečně prosušit, prohřát. A i tak, ale existují opět plodiny, které mají tyto strany rády, takže neznamená, že pokud máte zahradu na severní straně, že nemůžete nic pěstovat, to určitě ne. Takže bude zase opět fajn, když vy si takto jednoduše zaznamenáte do plánku, které záhony na tom, jak jsou, a můžeme pokračovat k dalšímu bodu. A to je, že se podíváme na to, jak nám kvalita půdy ovlivňuje to, co vysadíme. Takže pokud my už teď víme, že máme příkladně záhony nebo zahradu orientovanou na východní stranu, můžeme říct, že jsme to celkem vyhráli, protože takové ty východní strany opravdu poskytují širokou paletu plodin, co můžeme pěstovat. Ale teď se musíme ještě podívat na to, jaká kvalita půdy je na naší zahradě, na našich záhonech. Protože zase to řeknu na příkladu těch rajčat. Můžeme mít východní nebo jižní záhony, kde se rajčatům opravdu daří, ale pokud máme chudou půdu nebo písčitou půdu, tak pokud chceme mít dobrou úrodu rajčat, musíme se trošku o tu půdu jinak postarat, dopřát jí živiny, protože rajčata potřebují hodně výživy, hodně humusu v půdě. Za to pokud třeba máme, říkám, severní záhony a máme trošku chudší půdu, úplně v pohodě, tam můžeme pěstovat listovou zeleninu a vůbec s tím nebude žádný problém. Vidíte, že takto jednoduše si to potom v té hlavě na tom plánku můžete pospojovat. A věřte mi, že rozhodně vám to ušetří spoustu smutku nebo naštvání, když vy se potom snažíte vypěstovat třeba rajčata ve stínu a v chudé půdě, tak prostě ta úroda bude špatná, ať vy se třeba rozkrájíte. A je to velká škoda. Přitom stačilo by je dát třeba na jiný záhon a trošku přihnojit a ta úroda bude krásná. Tak,
Kvalita a složení půdy, jak už jsem říkala, je zásadní a to nejenom pro výběr výsadby, ale i podle kvality půdy se prostě mění potřeba a péče o tu samotnou půdu a rostliny. A proto je prostě za mě nezbytné vědět, jakou půdu na vašem pozemku máte. Pojďme si ale úplně nejprve povědět, vlastně co ta půda, zemina, hlína, řekněme tomu, jak chcete, je to úplně jedno, čím je tvořená. Protože to se nám potom bude moc hodit k tomu, až budeme určovat, jakou kvalitu té půdy máme. Takže zeminu tvoří v prvé řadě minerální částice, což jsou zvětralé horniny, z kterých původně vznikla. Za druhá složka, je organická hmota, to si můžete představit jako živé a mrtvé mikroorganismy, rozložené zbytky, ať už rostlinného nebo živočišného původu. Voda, to je třetí část, a vzduch. Takže půda je tvořena tady těmi 4 prvky, nějakými částmi, úplně jednoduše to řekneme. A ta organická hmota, tedy ty živé i mrtvé rozložené mikroorganismy rostlinného živočišného původu, je právě to hnojivo, ten humus, ta složka, která určuje úrodnost půdy a taky množství živin, které v té půdě je. Čím vyšší obsah toho humusu, té organické složky, tím je zemina úrodnější, kvalitnější. A mezi prostě nejkvalitnější půdy patří černozem, která se nachází třeba u nás, nebo tam, kde bydlím, na Hané. A pro zahrádkáře je ale prostě stěžejní vědět, co mu v té půdě poroste, co tam poroste dobře, čemu nemusí věnovat příliš péče a bude ta zahrádka prostě prospívat i bez dennodenní dřiny, kterou by jinak musel věnovat. A to je to, co já se ve svých kurzech snažím naučit, že pokud správně zvolíte výsadbu, není to nic složitého, tak si ušetříte spoustu času, spoustu práce, spoustu peněz a zároveň pokud aplikujete několik prvků, já tomu říkám snadného zahradničení, tak si dokážete velmi ušetřit, hlavně čas. Za mě je nejdůležitější, že si prostě ušetřím čas a vůbec není problém, že třeba v létě na týden odjedu pryč, o zahrádku se nikdo nestará a ona přesto prostě vydrží a to je díky tomu, že kombinuji záhony, takže na jednom záhonu nandete více plodin, že střídám plodiny, vím, které plodiny si mezi sebou prospívají, vhodně nakombinuji výsadbu, takže si ty rostliny vzájemně nekonkurují. Co se týče třeba vody a tak dál, právě dám je na správná místa, protože vím, který záhon mám jižní, který mám severní a tak dál. Takže tady ty jednoduché věci, když si osvojíte, a já vám s tím velice ráda pomůžu, a může pro vás zahradničení být radost a nemusíte se zbytečně dřít a mít krásnou úrodu a tu úrodu krásnou můžete mít hlavně bez použití chemie na vaší zahrádce, protože já ve svých kurzech učím, jak zahradničit bez chemie, tedy bez chemických hnojiv a bez chemických postříků a přesto mít krásnou a zdravou úrodu. Protože když už se o tu zahrádku staráme, tak přece nechceme jí mít plnou nějakých chemických věcí, které opravdu tam nechceme mít, protože rostliny, všechno, co je v půdě, natahují do sebe a potom je to v těch plodech. Takže pokud jí dopřejeme kvalitní půdu, kvalitní živiny, tak potom i ta výsledná plodina je krásná a zdravá. Tak, pojďme se podívat na ty druhy půdy. Tak, určitě mi pište, jestli už třeba víte, jaká půda je na vaší zahrádce, nebo jestli jste to někdy zkoumali, anebo jestli právě až třeba, tady vidím trošku na sněhu, až sleze sníh, se půjdete potom podívat, jak na tom jste. Tak, prvním základním typem půdy je půda lehká, které se říká, že je taková chudší na živiny. Samozřejmě pak existují kombinace
Základní je lehká půda, písčitá, potom těžká půda jílovitá a potom taková ta střední hodnota, ale může být i kombinace tady těch věcí dohromady. Takže v zásadě ta lehká, písčitá, chudá půda je zahrádka s písčitou zeminou, bez zúrodnění. Pokud je hodně písčitá, tak se příliš nehodí pro pěstování rostlin, nebo pro pěstování rostlin, které jsou náročné na vláhu a na živiny, protože v té písčité půdě je málo té humózní složky, která právě poskytuje tu výživu. Písčitou půdu tvoří z více jak 50% písčité částice, potom z 20% většinou je tam nějaká jílovitá složka a zbytek může být potom částice právě toho humusu. Poznáte ji podle toho, že po dešti velmi rychle oschne, povrch toho záhonu, lehká půda se velmi dobře obdělává, je hodně propustná a neudrží v sobě dlouho vodu. Ta voda prosakuje do spodních vrstev a špatně se potom dostává zpátky nahoru, takže když vlastně zalejete, tak to proteče a vlastně ty rostliny nestíhnou příliš tu vodu i ty živiny využít a těch živin tam prostě není dostatečné množství. Tyto půdy se rychle oteplují, takže když svítí sluníčko, tak jsou opravdu hodně teplé. Na některých místech se můžou až přehřívat a na podzim rychle vychladnou a v zimě promrzají do velké hloubky. Ale tyto písčité půdy se dají zúrodnit tím, že se přidá jílovitá zemina, přidají se komposty, anebo třeba bahno z nějakého rybníka nebo něco takového a můžete je zúrodnit i tak a klidně na nich pěstovat. Tak dalším typem půdy, zase úplný opak té jílovité půdy, té písčité půdy je právě půda jílovitá, takzvaná těžká půda. Tady u té jílovité půdy mám zase úplně opačný problém než u té písčité. Tam je velké množství zase těch jílovitých částí a jílovitá půda je taková lepkavá, něco jako keramická hlína, hutná, nepropustná. Po dešti právě ta půda zůstává hodně dlouho mokrá, lepivá. Když chcete třeba okopávat, tak se vám to všechno lepí na motiku, nebo když je zase po dešti potom hned sluníčko, tak vám ta půda vyschne a na povrchu se udělá takový prostě tvrdý škraloup. Pěstování rostlin v jílovité půdě bez nějakého předchozího zúrodnění není úplně, jako nepřináší úplně nějaké valné výsledky. Protože ta půda bývá často přemokřená, hodně dlouho je studená, než ji prohřeje sluníčko, ale zase to můžete zlepšit tím, že právě do těch záhonů přidáte písek, přidáte kompost, přidáte rašelinu a tím ji vlastně zúrodníte a přepracujete tu těžkou jílovitou půdu na něco úrodnějšího. Stane-li se, že máte třeba úplně novou zahrádku s jílovitou půdou, je prostě lepší, pokud se vám podaří třeba sehnat někde ornici, jestli třeba někdo staví a zhrne prostě tu vrchní část ornice a doveze ji na záhony, to je úplně skvělá věc. Na pěstování zeleniny tato půda, pokud ji s ní nic nebudete dělat, tak není úplně vhodná, nemusí ani moc jít jako ovocné stromy. Ale můžete si, jak říkám, pomoct tím, že vy si sami zúrodníte, nebude to třeba trvat 1 sezónu, ale 2-3 sezóny a uděláte si z těch záhonů krásné úrodné záhony, ale chce to trošku práce, protože ty hodně těžké jílovité půdy, rostlinám se v nich těžko roste. A ještě mi teď připomíná, že vlastně tady ty jílovité půdy docela často najdeme u novostaveb, protože právě když se staví, tak oni zhrnou tu vrchní část té úrodné půdy a zůstane tam jenom tady ta žlutice nebo prostě ta méně úrodná půda. A cestou je potom samozřejmě buď si na ty záhony sehnat kvalitní půdu, nebo si dát teda práci s tím, že tu půdu postupně přepracujete, jak jsem říkala, písek, rašelina, kompost, anebo třeba půjdete cestou vyvýšených záhonů. Tak a poslední takový základní typ půdy je půda takzvané střední hodnoty. To je taková výhra pro každého zahrádkáře, protože to je vlastně to, co každý zahrádkář chce mít na zahradě. Je to půda, která obsahuje ideální množství jak
té písčité složky, jílovité složky i toho humusu, má dostatečné množství živin, dobře se v ní drží voda, dobře se v ní drží vzduch a je prostě celkově pro to pěstování mnohem vhodnější, nebo vhodnější. Pěstuje se na ní jednodušeji než na těch předchozích dvou. Poznáte ji tak, že se dobře obdělává, dobře zadržuje vlhkost, příliš nevysychá, nepřehřívá se. To je taková ta klasická hnědozem nebo černozem, kterou najdete kde u nás třeba na Hané běžně. Jo? Takže to jsou místa, která opravdu dobře potom se obdělávají a dobře se na nich pracuje. Tak, teď mi pojďte prosím říct, pozdílejte se mnou, které plodiny, že my se za chvilku budeme bavit o konkrétních příkladech, co kam vysadit, potom jak nakombinovat, jak střídat. Já věřím, že zatím vám webinář je přínosný, že jste se snad dozvěděli něco, co jste ještě nevěděli, určitě mi dejte vědět. A do komentáře mi pište, já si to moc ráda přečtu. A teď bych chtěla od vás vědět, které plodiny se vám daří pěstovat a které naopak se vám vůbec nedaří. A já můžu říct konkrétní třeba příklad za sebe. A já už několik sezón se nepokouším vypěstovat květák, protože mi prostě nejde. A vzdala jsem to a radši pěstuju něco jiného, co mi jde. Protože u mě vždycky došlo k takzvanému vyslepnutí té růžice, takže se ani neudělala ta hlávka. A já jsem si vždycky říkala, proč mi to zrovna nejde, když třeba můj taťka, který bydlí v jiné vesnici, tak má krásné květáky. Až jsem potom se ponořila právě víc do studia, jak kdyby pěstování na zahrádce bez chemie, bez chemických hnojiv, bez chemických postřiků. A začala jsem studovat, jak nám vlastně rostliny na těch záhonech dokáží říct, že jim něco chybí, že jim chybí nějaký prvek, nějaký minerál a jak se to na těch rostlinách projevuje a jak my jim to potom přírodní cestou můžeme dodat. A to je to, co já jedním z modulů, který právě učím ve svém online kurzu Cesta k zahrádce bez chemie. A abych se vrátila k tomu květáku, tak já jsem po hodně dlouhém pátrání zjistila, že prostě květák na naší zahrádce nejde proto, že ta růžice vyslepne, kdyby se vůbec neudělá, protože není dostatečné množství prvků, který se jmenuje molybden, není prostě v těch záhonech a proto ten květák ty růžice netvoří a proto jsem se rozhodla, že ho pěstovat nebudu a pěstuju místo toho něco jiného, co mi krásně na té zahrádce zase naopak jde, takže ne vždycky musí být to, že se vám něco nedaří, jak někdo říká rukama, někdy to může být tím, že ta zahrádka prostě neumožňuje pěstování tady nějaké určité plodiny a pokud vy nějaký pomocí, složitých chemických, nějakých hnojiv a tak dále, nechcete to dodávat do té zahrady, tak prostě se můžete rozhodnout, že pěstovat tu plodinu nebudete. Tady máme sdílení, že pěstují cukety, mrkve, pastyňák, květák, salát, ale brokolice a rajčata se nedaří. První rok se pěstovalo. Tak letos se na to podíváme a určitě se začne dařit i rajčatům. Věřím pevně to. Tak a pojďme se podívat na to, jak jsme říkali, že budeme se bavit o konkrétních druzích. Samozřejmě kombinací a věcí, které jdou vysadit na určité druhy záhonů je strašně moc, to bychom tady byli celý den. Tak si pojďme říct jenom takové ty základní příklady, návody a spoustu ostatních postupů, kombinací, osevních plánů. Jsou možností potom naší další spolupráce prostřednictvím online kurzu Cesta k zahrádce bez chemie, který vám moc ráda na konci webináře představím. Tak, teď se pojďme podívat na to, co můžeme vysadit na lehkých písčitých půdách a čemu se tam bude
dařit. Ty písčito-hlinité půdy najdeme nejčastěji v Polabí, Jižní Morava, Třeboňsko, prostě někde kolem rybníků a vodních toků. Tam ten podíl toho písku, jak jsem říkala, je trošku vyšší, rychleji z té půdy mizí voda, je více propustná, chudší na živiny a rychle, jak se říká, rychleji s ní odchází voda. Čím větší podíl písku v té půdě je, tím jak kdyby víc propouští vodu, propouští živiny a tak dále. V takových půdách se pěstovat dá, ale někdy to stojí trošku víc úsilí. Záleží vždycky na tom, kolik toho písku v té půdě je obsaženo. Pokud je to jenom tak trošku, tak je označujeme jako hlinito písčitou půdu. A ta je na pěstování zase moc fajn. Jak jsem říkala, půdu tady toho typu můžeme vylepšit rašelinou, kompostem a dodat tak potřebné živiny. Pěstovat tady můžeme veškerou kořenovou zeleninu. Ta má moc ráda právě tady ty lehčí půdy, protože ten kořen krásně se táhne tou písčitou půdou a nezarazí se někde prostě třeba příkladně o tu jílovitou půdu a pak jsou to takové ty patvary kořeny. Ale tady v těch půdách tvoří krásný dlouhý kořeny, rovný. Pak tady ty půdy mají moc rádi bylinky nebo třeba raný brambory. A pokud chcete samozřejmě pěstovat i další plodiny, i třeba rajčata, klidně tak to můžete pěstovat, ale je potřeba ten záhon obohatit právě o tu složku toho humusu, pomocí kompostu a tak dále, aby se tam těm rajčatům dařilo a měli dostatečné množství živin. Tak, tady mám ještě jedno sdílení, co kdo pěstuje na zahradě s 3. rokem. Daří se všemu. Záleží opravdu na místě, ano. Pěstujete papriky, rajčata, kořenovou zeleninu, super. Opravdu je to tím místem, když vysadíte tu plodinu tam, kde potřebuje, dodáte jí ty živiny, které potřebuje, tak ona roste krásně i bez té dřiny. Takže nemusíte prostě furt hnojit, něco tam sypat, zalívat a tak dál. Prostě opravdu si můžete, už jenom tím, že hodně vysadíte, ušetřit spoustu práce. A to je přesně to, co já vás dokážu v online kurzu Cesta k zahrádce bez chemie naučit. Tak, máme písčitou půdu. Teď si pojďme říct, co by se dalo pěstovat v těch těžších půdách jílovitého typu. To jsou takové ty mazlavější, řekněme, půdy. Tak, jílovitá půda drží dlouho vláhu, ale má zase méně živin a špatně vysychá po deštích. Takže po zimě si ještě dlouho prohřívá, protože opravdu tím škraloupem, když jako projde to sluníčko, tak to trvá. A jak jsem říkala, můžeme tady ty půdy najít u novostaveb nebo někde, no teď přemýšlím ještě, kde by takové ty jílovité půdy, hodně bývají opravdu u těch novostaveb, když se prostě odkryje ta vrchní vrstva té úrodné půdy, tak už tam zůstane to, co je jak kdyby pod ní. Tady zase záleží, stejně jako u té písčité půdy, jak moc je ta půda jílovitá. Jako pokud to máte prostě jenom fakt takový to žlutý bláto, tak jako tam se jako hodně nadřete několik sezon, než z toho vytvoříte něco úrodnějšího. Pak je možná dobrá varianta zvolit opravdu třeba vyvýšené záhony a dodat si tam vlastní, třeba tu ornici, pokud někde seženete a tak dále. Ale i s tou jílovitou půdou se dá pracovat. Ale, jak jsem říkala, je potřeba tam dodat písek, aby byla taká provzdušněnější, zase tam dodat živiny, která ta půda sama o sobě nemá, ale vždycky to jde. A je dobré to vědět, jakou půdu máte, abyste s ní mohli dobře pracovat. Tak právě na ty jílovité půdy jsou vhodné košťáloviny, kedluby, květáky, zelí, ale musíte tam dodat tu úrodnou složku, jako ten humus, protože toto jsou plodiny, které mají rádi úrodné půdy. Ale velmi dobrý pomocník pro postupné zúrodňování půdy je hrách, protože hrách sám o sobě umí dodávat do půdy dusík, který je živným prvkem prostě rostlin a postupně dokáže zúrodňovat půdu, stejně tak jako zelené hnojení, které jehož jak kdyby výhody a postupy pěstování a způsob využití v zahradě učím taktéž v Cestě k zahrádce bez chemie. To je online kurz, který vám v závěru webináře představím. Tak, pojďme se podívat na další
krok. Tak, tady máme ještě poslední půdy střední hodnoty. Tam opravdu můžete vysadit všechno. To jsou půdy, tam už samozřejmě můžete vysadit všechno s ohledem na množství sluníčka zase. Takže můžete mít půdu střední hodnoty, ale pokud ji máte ve stínu, tak zase tam úplně ty rajčátka jako nepůjdou. Ale pokud ji máte někde na východní, západní straně, pecká, prostě vysaďte si krásný záhon z rajčaty s paprikami a půjdou tam úžasně. Tak, pardon. Tak a teď my se ještě podíváme, jak jsme říkali, teďka uvedeme v praxi to naše rozdělení, teď jsme si řekli rozdělení na těžké jílovité půdy a tak dál. A teď si řekneme ještě, co pěstovat právě podle světových stran. Je to jen takový úplně velmi jednoduchý základ. Já se tomu opravdu podrobněji věnuji v online kurzu, který jsem zmínila, ale chtěla jsem vám prostřednictvím webináře říct, že to nemusí být jako složité, že to stačí úplně tady ty základní vědomosti o té vaší zahrádce mít a moc krásně si dokážete výsadbu naplánovat. Tak na ty jižní slunné záhony sadíme rostliny, které mají rádi sluníčko, mají rádi teplo, takže středomořské bylinky, rajčata, papriky, okurky, lilky, dýně, víno, to všecko, třeba když máte právě nějakou stěnu nebo zeď, kde je hodně peče, jak kdyby sluníčko, tak to je úplně úžasný pro pěstování vína. Tak, teď se podíváme, co se dá pěstovat na severních záhonech. To je úplně ten pravý opak záhonů jižních, tam se toho sluníčka úplně moc nemáme. Tak, tam se můžeme vrhnout na pěstování. Tak, já si to tady najdu. Na pěstování právě plodin, které úplně nemusí zase to sluníčko mít v takovém množství. Takže to jsou saláty, řetkvičky, kořenová zelenina, libeček, pažitka, takový ty český bylinky, i košťáloviny úplně v pohodě můžete pěstovat někde, kde toho sluníčka moc nemáte. Protože zase, když je vysadíte někde, kde toho sluníčka je moc, tak oni zbytečně se vám prostě potáhnou do výšky a u těch salátů, jak jsem říkala, tak začnou úplně zbytečně hořknout a jak kdyby zkazíte si to, na čem jste pracovali, jenom tím, že vysadíte na neúplně vhodný záhon. Když to na těch severních záhonech úplně bez problému můžete tyto plodiny pěstovat a pokud je to severní záhon, kde není moc sluníčka a zároveň je tam prostě půda střední hodnoty, kvalitní půda, tak úplně bez problému můžete krásně sklízet. Akorát bych tam úplně nedávala rajčata. A nebo je tam můžete dát, ale smíříme se s tím, že nemůžeme očekávat, že ta úroda bude tak bohatá, jako by byla třeba na těch záhonech jižních. Tak, teď pojďme podívat, co vysadíme na záhony východní, západní, to jsou ty, jak jsem říkala, ty sluníčko nám buď svítí dopoledne, anebo později odpoledne. Tady můžete vysadit opravdu cokoliv, pokud se jedná o záhony, kde je kvalitní půda. Pokud je to zase půda, která je třeba více jílovitá, zase zvolíme plodinu pro jílovitou půdu, které nevadí východní západní strana. Takže prakticky veškeré plodiny, které jsou vhodné pro pěstování v těch těžších půdách, jak jsme si řekli, třeba ty košťáloviny, hrách a tak dále, úplně bez problémů sadíme na východní západní záhony. Stejně tak u těch písčitých záhonů, tady máme velmi širokou, jak kdyby paletu, co můžeme sadit, protože tady toho sluníčka máme dostatečné množství. Já věřím, že už se vám takové ty základní věci trošku jak kdyby propojují dohromady, že pokud opravdu na jedné straně vím, mám záhon, nesvítí tam moc slunce. Co tam můžu pěstovat? A zároveň vím, že mám půdu, která je taková těžší a není úplně dobře propustná. Co tam můžu pěstovat? A když se tohle spojí dohromady, tak vám vyběhne několik plodin, které přesně tyto podmínky zvládají dobře. A to je to, co na ten váš záhon patří. Stejně tak, pokud víte, mám záhon, kde opravdu hodně svítí sluníčko, ale zároveň ta půda je hodně písčitá. Co tam můžu pěstovat? A zase se tady ty dvě věci propojí a vyjde vám z toho super.
Můžu tam udělat krásnou bylinkovou zahrádku plnou středomořských bylin a těch tam prostě půjde úžasně. Nebo mám záhon s úrodnou půdou, krásná černozem, na východní, na západní straně, svítí tam sluníčka tak akorát. Propojím, co tam můžu pěstovat? Okurky, rajčata, papriky, všechny tady ty věci, které mají rádi prostě hodně živin. A to jsou úplně základní věci, které by za mě měl vědět každý zahradník. Vidíte sami, jako není to nic složitého, ale je potřeba se nad tím trošku zamyslet. A toto je úplný základ. Teď se koukneme na takové věci, které už se více, jak kdyby, já tomu říkám, co nám dokáže ušetřit právě na té zahrádce moc práce. A je to základem toho, co učím online kurzu Cesta k zahrádce bez chemie, a to je střídání a kombinování plodin v zahrádce. Proč to dělat? Pokud podotýkám, že toto téma jenom naťukneme, protože já tady těm jako střídání plodin a kombinování plodin věnuji v online kurzu celé 2 moduly, takže tady se jenom tak opravdu naťukneme tady to téma, aby jsme věděli pro někoho, pokud je to úplně nové, o čem se vůbec bavíme a proč je to dobré dělat a proč hlavně není dobré pěstovat na záhoncích tak, že máte 20 řádků mrkve, chodníček, 20 řádků cibule, zase chodníček a mezi těmi jednotlivými řádky jsou prostě holé pásky zeminy a tak dále. To je prostě něco, co vám strašně moc přidává práce, protože pořád zalíváte, pořád musíte okopávat a tak dále a zároveň si vypěstujete asi jenom poloviční množství plodin, které byste mohli vypěstovat, pokud byste kombinovali na záhonech. Tak, pojďme si říct v zásadě, jak na to a proč to dělat. Kombinování plodin je jeden ze základních a zcela zásadních prvků pěstování. Já říkám pěstování bez zbytečně dřiny a hlavně teda bez chemických postříků a hnojiv. Není to o tom, že vy halabala prostě budete sadit k sobě různé plodiny, protože ne všechny plodiny vedle sebe patří a ne všechny si vzájemně prospívají. My chceme využít totiž toho, že můžeme vypěstovat na menší ploše více druhů zeleniny. Využijeme vlastnosti jednotlivých druhů plodin, které se mohou vzájemně kdyby mezi sebou podpořit, mohou se mezi sebou chránit mezi škůdci a chorobami a dokonce i někdy lépe chutnají a lépe plodí a nejsou si vzájemně konkurenty ani co se týče do vláhy, do živin a tak dále. Kombinované záhony, kombinovaná výsadba je jedním ze základních principů a prvků přírodní zahrady a pěstování bez chemie. Pokud se správně nakombinuje záhon, méně zaléváte, neroste plevel, škůdci nejsou nebo jich velmi málo a nemusíte ani příliš hnojit nebo někdy dokonce vůbec. Je vyšší pravděpodobnost kvalitní úrody, většího výnosu, silných rostlin a věřím, opravdu mě se toto všechno osvědčilo a opravdu mě potom zahradničení zabere mnohem méně času. Pojďme si to vysvětlit na 2 takových úplně základních příkladech. Tak, hned si to tady blikneme. Tak. A tím je třeba, že na jeden záhon dáte mrkev a cibuli nebo pórek, po případě na další záhon třeba zelí, má tu peprnou nebo rozmarín. Proč to budeme dělat? Takže začneme tou mrkví a cibulí. Mrkev, ta koření hodně jako hluboko, kdežto cibule, ta je zase na povrchu. Takže i pokud vysadíme ty řádky jednotlivě vedle sebe, celkem nahusto, tak si tyto 2 plodiny nekonkurují ani v místě, které zaberou, ani ve vláze, ani v živinách, protože každá ta plodina bere tyto věci z jiné hloubky. Mrkev v okolí cibule lépe klíčí a navíc cibule chrání mrkev před škůdci, a to zejména před škůdcem, který škodí na kořenech mrkve.
Stejně tak zelí a popřípadě máta s rozmarinem, máta odpuzuje, běláska zelného, takže ten nenaklade na nenaklade na zelí vajíčka a ty housenky potom prostě nezežerou to zelí. Takových kombinací existuje strašná spousta a já se tomuto tématu, jak jsem říkala, podrobně věnuju v online kurzu Cesta k zahrádce bez chemie, který jsem vlastně celý přepracovala, inovovala a mám teď z něho strašně velkou radost, protože je to opravdu komplexní průvodce, ať už pro začínající, tak pro pokročilé zahradníky, kteří právě chtějí udělat krok k té úrodě bez chemických postříků a bez chemických hnojiv. A tak posledním tématem, na které my se podíváme, to už jsme si řekli, tak moment, tak jo, tady to máme, ne, je proč, nebo teď jsme si řekli, jak kombinovat a teď si řekneme, jak střídat, nebo proč to dělat. Já věřím, že jste někdy každý z vás slyšel něco o tom, co to je první trať, nebo jste aspoň slyšeli, že to existuje, první trať, druhá trať, třetí trať, ale myslím si, že spousta z vás třeba úplně neví, co to je a proč byste se tím měli nějakým způsobem jako řídit. To je, pokud kombinování plodin v zahradničení bez chemie je A, tak střídání plodin v jednotlivých sezónách je B. Prostě to k sobě jako patří. Zkusím úplně jednoduše vám to vysvětlit. Opět se tomu podrobně věnuji v kurzu Cesta k zahrádce bez chemie. A bude se vám hodit plánek, pokud jste si třeba nějaký takový plán už udělali v minulé sezóně, bude to fajn. Pokud tento je první, tak se vám strašně moc bude hodit v té příští. Tak a hned vám řeknu proč. Protože, jak jsme si řekli, každá plodina má prostě jiné nároky na živiny. A my tím, že víme, jaké nároky ty plodiny mají, tak dokážeme nejenom je tedy vhodně kombinovat, ale i střídat mezi sebou v jednotlivých letech. U střídání plodin využíváme totiž toho, že my vždy hnojíme jen určitou část záhonu, protože některé plodiny mají rádi výživnou půdu, jiné takovou odležilou a jiné zase třeba chudší. Takže takzvaná první trať jsou záhony, které jsme na podzim vyhnojili hnojem. To znamená záhony hodně výživné. Pak máme takzvanou druhou trať. Těm se říká záhony staré síly. To jsou záhony, které se hnojily hnojem na podzim, ale už tu minulou sezónu. Takže už jsou prostě takové odleželejší. Jsou to tedy záhony, druhé tratě jsou ty, které loni byly ta první trať. A pak jsou záhony třetí tratě a to jsou ty, které byly hnojeny před 2 lety. A takhle to jde pořád dokola. Jsou plodiny, které mají rády nahnojené záhony a jiné zase prostě nesnáší. Takže například rajče, okurky jsou skvělí na první trať, tedy na tu, kterou my jsme na podzim vyhnojili hnojem. Úroda je velká, téměř bez práce, nemusíme téměř ani přihnojovat a ty rostliny si vezmou ty živiny z té půdy, protože je tam opravdu hodně. Pokud bychom rajčata vysadili na záhony, které jsou třetí trať, což je záhon, který byl naposledy hnojený před 2 roky, úroda sice bude, ale my prostě musíme celou tu sezónu přihnojovat. A to poměrně dost. Protože už pro ty rajčata tam těch živin není dostatečné množství. Ale pokud listovou zeleninu, třeba saláty, vysadíme na záhon třetí tratě, tak se o ně vůbec nemusíme starat, protože ty tam těch živin mají pořád dostatečné množství. Já věřím, že úplně tak jako v základu jsem vám to snad jako ten princip dokázala objasnit. A nejenom, že my tím, že nehnojíme vždycky, kdyby celou zahradu, ušetříme práci, ušetříme i peníze, ale hlavně ta úroda je prostě vždycky lepší, protože ty rostliny, my jim splníme to, co oni prostě potřebují a ušetříme si zase, jak říkám, ten čas a tu práci. A taky, já tady znova bliknu ten slajdík s těmi výhodami, nebo proč to vlastně dělat, je i to, že my, když vlastně střídáme a kombinujeme plodiny,
tak omezíme výskyt škůdců. Protože pokud my pořád třeba na stejný záhon nebo sadíme podobné či příbuzné plodiny, tak my těm škůdcům prostě jak kdyby jenom dáváme přímo pod nos, aby mohli se tam začít jako rozmnožovat, začít nám zase ničit prostě, já nevím, třeba mšice a tak dál, nebo právě plíseň rajčatová, nebo plíseň na rajčatech, tak pokud my se sadíme pořád na stejný záhon rajčata nebo na podobné odrůdy nebo podobné čeledi lilkovité vedle sebe nebo na stejné záhony, tak to je pořád, jak kdyby jsme si tu plíseň už tam dopředu zvali. Takže proto my střídáme a kombinujeme plodiny, aby jsme se přirozenou cestou vyhli tomu, že budeme mít plnou zahradu škůdců, pořád budeme stříkat, pořád bude někde plíseň, pořád budeme hnojit a tak dále. A tady k tomu, aby jsme se všemu vyhli, ušetřili čas, peníze a práci, nám úplně stačí to, že budeme vědět, jakou máme půdu, kolik máme sluníčka a naučíme se, jak nakombinovat rostliny, a jak je potom v těch jednotlivých letech úplně velmi jednoduše střídat. A vy jste k tomu teď udělali první krok, nebo uděláte první krok tím, že si uděláte ten první plánek a opravdu se na tu vaši zahradu půjdete podívat zase trošku teď jinýma očima, protože budete vědět zase spoustu nových informací a podíváte se na to plánování trošku jinak. A teď se ještě pojďme tak jako trošku zamyslet, protože já jsem vám, jak teď si říkám, během webináře jsme si aspoň částečně se zamysleli nad plánováním výsadby a přičichli jste trošku k tématu, jako je střídání plodin, kombinování plodin, ale to je úplně základní a malý střípečičínek z celého tématu, jak by zahradničení bez chemie. Vy teď máte částečně naplánováno, alespoň třeba v hlavě, ale teď nás čeká celá sezóna. Řekněme od února do září, to je nějakých 7-8 měsíců. A já s tím, že se za celou sezónu nebo věnuju prostě zahradničení už několik let, provázím klienty pěstováním, setkávám, ať už u začínajících nebo těch pokročilých zahradníků pořád, jak kdyby se stejnými problémy nebo tím, co jim není jasné. A častokrát jste mi to potvrdili i vy. A mě by moc zajímalo, pište mi do komentářů, jestli dokážete tak nějak vyspecifikovat. Tady nám někdo píše něco, s čím já teda určitě nesouhlasím, že jste se dočetla, že rajčata mají rády pořád stejný záhon. Tak to určitě ne. To jak kdybyste jim zaprvé, prostě tam každá ta plodina odebírá ještě k tomu vyjádřím, odebírá jak kdyby z té půdy určité složení živin. A pokud vy tam pořád dáváte rajčata, tak pořád ty rajčata odebírají tu určitou složku z té půdy. A časem, nemusí to být třeba 2 sezóny za sebou, ale ta 3. sezóna, už prostě ty rajčata tam nemají, co by odebírali a vy furt musíte hnojit, protože když jim to tam nedáte, tak oni růst nebudou a nebudou plodit. To je věc A. A věc B je to, že pokud se vám na záhoně vyskytne prostě plíseň rajčatová nebo plíseň, tak vy tím, a další škůdci, tak vy tím, že tam prostě ty rajčata dáte další sezónu, tak to je, jak kdybyste si řekli, že vám ta plíseň nevadí, prostě klidně celá ta úroda splesniví, protože to je asi tak 80% šance, že se vám ta plíseň tam objeví mnohem dřív, než kdybyste ji dali na jiný záhon. Takže já tady s tím rozhodně jak kdyby nesouzním a podle mě je více než vhodné, hlavně u těch rajčat, ty záhony střídat. Tak a teď se pojďme vrátit k tomu, na co jsem se vás já chtěla zeptat. A to je, jestli byste se mohli zkusit zamyslet, co vás konkrétně, nebo co si myslíte, že úplně nejvíc brzdí, ať už začínající nebo pokročilí zahradníky v tom, aby si tu sezónu mohli prostě dobře užít, aby se z toho nějak nestresovali, aby věděli, jak na to a tak dál. Byla to prostě pro ně spíš víc radost než starost. Tak
A já už tady mám několik odpovědí, které jsem si pozbírala z toho, co vždycky jak s váma komunikuju ve skupince, že to, co nejvíc, jak kdyby brání tomu si tu sezónu pořádně užít, dobře ji rozjet, nebýt z toho zahlcení, je to, že nevíte, co, kdy a kam sadit. Nevíte, jak se o konkrétní plodiny starat, a to jednoduše. Nevíte, jak je hnojit bez chemie, jak se zbavit škůdců, nebo jak to udělat, aby se tam vůbec nevyskytly. A když už se jich potřebujete zbavit, tak nechcete prostě používat nějaké chemické postřiky. Nevíte, co daný měsíc nebo danou dobu přesně na zahradce udělat, aby to mělo ten největší efekt. A hlavně vás zajímá to, jak mít se zahrádkou co nejméně práce, ale zároveň mít krásnou úrodu. Určitě mi dejte do komentářů vědět, jestli jste se aspoň v nějakém bodě našli, protože já věřím, že jo, já si sama vzpomínám, když jsem začínala pěstovat, byť jsem vyrostla na vesnici a měla jsem ledasco od rodičů, jak kdyby okoukané, tak je to něco jiného, když to potom děláte sám. Takže jak jsem začínala, měla jsem pocit, že dělám všechno blbě, furt jsem volala mamce, protože něco mi nešlo, nevěděla jsem, kdy už je co potřeba udělat, jestli to dělám správně, jestli vyštipuju rajčata správně, jestli to mám hnojit, jak se přetrhává mrkev a tak dál. Naštěstí já jsem měla koho se zeptat, ale bylo to furt pořád taková mamka na telefonu. A vždycky, když přijeli, tak mi potom tu zahrádku dali trošku do pucu, popravili, poradili. A proto já jsem se rozhodla už před nějakou dobou, že vytvořím komplexního průvodce pro všechny, ať už začínající nebo pokročilejší zahradníky, v tom, aby mohli začít pěstovat jednoduše, s minimem námahy, ale hlavně bez chemických hnojiv a chemických postřiků a mohli si vypěstovat krásnou zdravou úrodu. A proto já jsem vytvořila komplexní online kurz Cesta k zahrádce bez chemie, kde se naučíte, jak snadno vypěstovat kvalitní úrodu i bez chemických hnojiv, a pochutnáte si na úžasné domácí zelenině a ovoci. A to je možnost, jak my spolu teď můžeme pokračovat ve spolupráci, jak můžeme společně vybudovat vaši zahrádku, můžeme se pustit do pěstování, můžeme si tu letošní sezónu krásně spolu projít a vy se naučíte a vybudujete si krásnou zahrádku bez chemie a budete mít pěknou úrodu zdravou s minimum námahy. A já bych vám teď tento online kurz moc ráda představila, abyste měli možnost se rozhodnout, jestli se letos pustíte do pěstování s mou podporou. A tady ten kurz je taková moje srdcovka, protože já sama vím, že před několika lety bych za něho byla strašně ráda a už jsem tímto kurzem provedla asi 70 účastníků a bylo to moc krásný. Tak, teď bych vám pověděla, co se v průběhu kurzu naučíte, co v něm najdete, v čem vás můžu podpořit a v čem vám můžu pomoct, v čem vám můžu usnadnit práci. Základy zahradničení je jeden z modulů, který najdete v kurzu. Takový kurz je rozdělen do takových 6, řekněme, pilířů, které si můžete libovolně procházet, protože celý kurz je kdyby přístupný najednou, protože vím, že každý řeší v zahrádce zrovna něco jiného. Takže základy zahradničení, pokud začínáte, je potřeba prostě načerpat základní informace, ať to už zálivka, hnojiva, jak vybrat sazenice, jak vypěstovat sazenice, jak vybrat semena, jaké jsou názvosloví semen a tak dále. Jak zahrádku vůbec založit, jak ji vybudovat, jak ji správně vybudovat, aby ta zahrádka dobře fungovala. To je jeden z modulů základy zahradničení. Potom správné načasování, já tomu říkám, a to je, že není nic horšího, než když věci uděláte moc brzo nebo moc pozdě a pak to nenese ten kýžený efekt. Takže já jsem to nazvala zahradníkův kalendář, najdete přesně každý měsíc, co, kde, jak máte udělat, konkrétní návod, konkrétní video, přesný průvodce, budete vědět, co, kdy, jak dělat nebo nedělat. Tak. Průvodce pěstováním zeleniny
a ovoce. V online kurzu Cesta k zahrádce bez chemie najdete podrobná videa, podrobné návody na pěstování 25 druhů ovoce a zeleniny, a to doslova od semínka až po sklizeň. Mým cílem je, abyste prostě na zahrádce přestali otročit a začali si pěstovat s radostí. Proto v online kurzu najdete všechny potřebné informace a návody na jednom místě. Takže příkladně rozhodnete se, že chcete pěstovat rajčata. Najdete si, jak se pěstují rajčata, podíváte se pomocí videí a návodů, jak se vypěstují sazeničky, jak přesazujete sazeničky, jak vysadíte na záhony, jak se o rostlinu staráte, co se stane, když škůdce, co se stane, když choroba, jak to vypadá, jak se jí zbavit pomocí nějakých chemických, ať už postříků, nebo jak hnojit, jak jim zamezit vůbec výskytu, až po sklizeň. Takže opravdu od A po Z se můžeme společně pustit do pěstování dané plodiny a vy přesně budete vědět, jak to máte dělat. Další modul, přírodní hnojiva. Jak tato hnojiva připravit, jak poznat, které dané plodině chybí, jaký prvek, jak jim to dodat přírodní metodou, jak ta hnojiva si doma vyrobit z toho, co doma máte, nebo co je běžně dostupné, abyste nemuseli hnojit zbytečně a zbytečně za hnojiva utrácet peníze. Škůdci a choroby. Další věc, která je velmi... Každou sezónu během května se prostě všude namnoží škůdci, takže jak to udělat, aby vaši zahrádku škůdci minuli, aby se tam vůbec neobjevili, popřípadě, když se objeví, tak jak to udělat, aby ti škůdci buď zase vzali nohy na ramena, anebo jak se jich pomocí postříků, které vyrobíte sami doma, nebo z věcí opět, které jsou běžně dostupné, dokážete zbavit a nebudete si na zahrádku šplíchat další zbytečnou chemii a budete pěstovat bez chemických postříků a chemických hnojiv. To je prostě moje srdcová záležitost, protože já jsem si ověřila, že opravdu není potřeba na zahrádku lít tuny hnojiv a postříků, abyste něco vypěstovali. Jde to bez toho a úrodu budete mít krásnou. Dalším z modulů je už zmíněné kombinování a střídání plodin. To je taky velmi zásadní věc. My jsme ji teďka trošku tak nakousli, ale budeme se tam tomu hodně podrobněji věnovat a přímo najdete v kurzu osadní plány, osevní plány a tak dále. Co je součástí online kurzu? Součástí online kurzu jsou samozřejmě přístup ke všem videím, lekcím a všem materiálům, další půlroční skupinová podpora a živá vysílání, takže já vás půl roku budu intenzivně podporovat v pěstování, cokoliv budete potřebovat vědět, můžete se zeptat, budou živá vysílání na daná témata, přesně budete vědět, kdy, co a jak dělat. Já budu takový váš podpora na telefonu, ale bude to ve facebookové skupině. Tak a samozřejmě spoustu materiálu k tisku, ať už osevní plány, recepty na hnojiva, recepty na postřiky, pro jakou plodinu je jaké hnojivo, jaký postřik vhodný a tak dál. Samozřejmě vždycky je, kam se dál jako rozvíjet. Já ráda přidávám věci navíc, které nám dokáže tak jako rozevřít oči a obzory a tak dál. Takže k online kurzu Cesta k zahrádce bez chemie jsem přidala 3 hodinové webináře, jak vybrat semena a vypěstovat sazeničky. To je věc, která, já říkám, pokud si vypěstujete vlastní sazeničky, vždycky ty sazeničky budou odolnější než ty, které třeba koupíte rozhodně teda někde v marketu, ale i někde v trhu, protože si je vypěstujete sami a jsou už zvyklé na ty vaše podmínky. Dalším webinářem je webinář, jak můžete vybudovat a osadit vyvýšené záhony. A posledním webinářem, který je bonusový, je jak pěstovat ve skleníku a pařeníku, protože pokud máte skleník nebo pařeník, tak je to věc, která vám dokáže úžasně prodloužit sezónu, mnohem víc úrody, zase i jiné plodiny, které byste jinak třeba na zahrádce nevyzkoušeli, pokud třeba bydlíte někde v podhorských oblastech.
A pro ty z vás, kteří se rozhodnou se mnou naskočit do online kurzu Cesta k zahrádce bez chemie do sobotní půlnoci, a mám ještě jeden, já tomu říkám extra bonus, protože podle mě je fakt skvělý a dokáže posunout okamžitě každého, kdo si tím se mnou projde. A tím bonusem je audit tvé zahrádky, který probíhá tak, že pokud tedy do soboty 27. ledna se mnou naskočíte do online kurzu, tak si společně domluvíme termín, který se vám bude hodit, a pomocí videorozhovoru, který bude trvat 45 minut, si společně na základě dotazníků, který mi předem vyplníte, projdeme vaši zahrádku, sestavíme pro vás konkrétně plán výsadby, vybereme plodiny, které jsou vhodné pro vaši zahrádku, povíme si konkrétní kroky, jak postupovat v péči o plodiny, o celou zahrádku s ohledem na vaše časové možnosti, prostorové možnosti, preference a tak dále. Takže společně rozjedeme hned ze startu vaši sezónu, abyste prostě věděli, co, jak máte dělat, abyste netápali, abyste měli tu podporu a věděli, kde máte začít, s čím máte začít, co máte dělat, co rozhodně dělat nemáte a tak dále. A ještě určitě, tak, ještě jsem, teď nevím, jestli jsem už to nezmínila. Tak, audit zahrádky, jak říkám, tedy pro ty, kteří naskočí do sobotní půlnoci. Cena komplexního online kurzu Cesta k zahrádce bez chemie, včetně všech bonusů a mé podpory, je teď v předprodejové ceně. Jste úplně první, kteří do tohoto online kurzu můžou naskočit. Je 5990 korun. Součástí, jak říkám, celého komplexního online kurzu jsou veškeré materiály, videa, ke kterým máte přístup 2 roky. Kurz startuje 19. února. V tu stejnou dobu startuje i má půlroční podpora, kde se společně budeme půl roku potkávat ve facebookové skupině. Můžete se mě na cokoliv ptát, co potřebujete dovysvětlit, vaše konkrétní potřeby. Zároveň bude každý týden živé vysílání na otázky a na konkrétní téma a jednou měsíčně si dáme webinář, buď to s hostem, nebo opět nějaké zajímavé téma, které vidím, že je aktuální nebo že se ve skupince často objevuje, tak si na něho uděláme nějaké delší vysílání. Pro ty z vás, kteří dávají přednost splátkám, je možnost na 4 splátky si tento kurz zakoupit. Pokud máte třeba jiné možnosti, můžete se mi ozvat do zprávy a můžeme si domluvit i jiný splátkový kalendář, splátkové možnosti, nebo jak to jinak říct. Jak jsem říkala, pro ty z vás, kteří naskočí do sobotní půlnoci, platí ještě akční bonus, kterým je audit zahrádky, který věřím, že dokáže hodně posunout, a zároveň možnost naskočit za tuto předprodejovou cenu končí v pondělí. Teď nevím, kolikátého v pondělí máme. V pondělí, teď jsem to zapomněla, v pondělí 29. ledna je poslední možnost. Do 29. ledna do půlnoci můžete do tohoto kurzu naskočit za předprodejovou cenu 5990 korun. Potom už bude tento online kurz dostupný pouze za plnou cenu, tedy o 2000 dráž. Takže pokud se se mnou chcete letos pustit do zahradničení, určitě této možnosti využijte. Já vám přidám link do podvysílání, kde se můžete podívat na všechny věci, které vás o kurzu zajímají. Můžete si, by se vám tam ten link měl za chvilku ukázat, můžete si prostudovat
co konkrétně všechno v online kurzu najdete, jak vám můžu pomoct. Pokud budete mít jakékoliv dotazy ke kurzu, určitě se mně ozvěte, můžeme to spolu probrat, abyste si byli jistí, že je kurz přesně pro vás a posune vás, pomůže vám. Pokud máte nějaké dotazy k webináři, tak tady zdravím někoho taky záne, ahoj Petra. Pokud máte dotazy, ať už k online kurzu, Cesta k zahrádce bez chemie, který jsem vám teď představila, anebo k uplynulému webináři, určitě se mě zeptejte, můžete se mě ptát ještě teď, anebo potom, až budete mít možnost se na webinář podívat, tak klidně pište do komentářů dál, já budu i zpětně odpovídat. Spousta z vás se k webináři vrátí, protože si bude dělat právě celý ten postup plánování, takže pište dotazy, zodpovím a webinář zůstane dostupný v naší facebookové skupině do pondělí půlnoci, stejně tak, jako bude možnost naskočit do online kurzu Cesta k zahrádce bez chemie v předprodejové ceně. Takže jakmile skončí možnost zhlédnout webinář, končí i možnost využít předprodejové ceny. Já vám moc děkuji za pozornost. Věřím, že to pro vás bylo přínosné, že jste zjistili spoustu nových informací a moc se těším na ty, kteří se v letošní sezóně se mnou pustí do zahradničení, ať už v Cestě zahrádce bez chemie, nebo jako sledující v mé skupince. Mějte se hezky, těším se na vás a krásný den.